Já vás zdravím, dámy a pánové, a vítám vás u nového kurzu, který se bude věnovat Pygame. To znamená, budeme tvořit hry v jazyce Python. Co je to ten Pygame vlastně je? Pygame je něco jako sada modulů, které můžeme využívat proto, když chceme v Pythonu vytvořit hry. To znamená, že tam například můžeme pracovat se zvukem, můžeme tam pracovat s obrázky, s grafikou a dalšími věcmi, a k tomu přesně slouží Pygame. My budeme tím stylem, že nejdříve si ukážeme, o čem Pygame je, to znamená, budeme skládat dohromady takové kousíčky, potom bychom si v budoucnu, až tohle to budeme mít za sebou, vytvořili konkrétní hru, a pak si pochopit také ukážeme, jak tu hru převést do spustitelného souboru, abyste ji mohli poslat nějakým svým známým, aby si ji mohli zahrát. Takže já myslím, že konec řečí a pojďme pěkně na to. Pygame, když v něm chcete vytvářet hry, tak stejně jako u jakého jiného jazyka nebo kurzu, je to prostě o tom psát, psát a psát. To znamená, já se tady s váma pokusím všechny věci neustále psát dokola, i když se nám možná ta videa trošku protáhnout, ale prostě chci, abyste psali, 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 psali. Takže jdeme na to. To, co vidíte tady, pygame.org/docs, tak to je dokumentace jazyka Python. Takže když budete potřebovat, tak různé věci tady najdete, můžete se mrknout, co všechno to umí, ale na druhou stranu my si pochopitelně všechno postupně hezky vysvětlíme. Takže buď, kdybyste náhodou tu dokumentaci chtěli používat, tak buď tady můžete postupně hledat to, co potřebujete, anebo tadyhle ještě máte různé možnosti jako color, display, draw, když chcete něco nakreslit a tak dále a tak dále. Ale velkou část toho pochopitelně my budeme používat. Takže jdeme na to. První věc je, spustíme si PyCharm. Jestli ještě nepracujete v PyCharmu, tak to doporučuju, abyste nemuseli nic složitě instalovat třeba do VS Code, tak budeme pracovat v PyCharmu. Pokud byste na PyCharm chtěli přejít nebo začít využívat, tak najdete na mém YouTube kanále Hackni svou budoucnost návod, nebo respektive kurz na PyCharm, takže je tam pár videí o tom, jak chcou stáhnout, jak si udělat základní nastavení, takže když tak na to můžete mrknout. Jinak neříkám, že musíte na PyCharm přecházet. Já třeba pro webový vývoj normálně používám raději VS Code, a pro třeba, když něco dělám v Pythonu, tak radši používám PyCharm. Takže je to komplet na vás. Neříkám, že to znamená, že na něj musíte vyloženě přejít. Tak jo. Takže pojďme na to. Jako první pojďme v PyCharmu, je úplně jedno, co tady máte otevřeno. Já si tady dám File New Project a vytvoříme si úplně nový projekt. Tak já si tady dám třeba Pygame.1 a dám Create. OK, this window, tady to chci otevřít, no a máme to hotový. Takže teď na to všechno naběhne, tohle se nám naloaduje a vidíme, že tady máme main.py, kde se všechno bude odehrávat, kde všechno budeme psát. Tohleto main.py, to, co vám to tam v základu dalo, tak to si pochopitelně můžete smáznout, my to chceme prázdný. Tady těch dalších, jako venv a podobně, si všímat nemusíte, nás zajímá tohleto Pygame 1 a že uvnitř máme main.py. Takže byste to náhodou zavřeli, stačí kliknout a máte otevřeno. Tak, super. No a můžeme se do toho pustit. Takže, když chceme tvořit v Pygame, tak to znamená, my jsme říkali, že je to soustava nějakých modulů. To znamená, jestli vzpomínáte, jestli máte základy Pythonu, které se vám určitě budou hodit, ale neříkám, že je to úplně vyloženě nutný, ale je určitě dobrý, když ty základy máte, tak si dáme import Pygame. Tak, pokud by se vám tohleto písmo zdálo malé, tak si můžete dát file, tady najdeme settings a tady půjdete do editoru. Tady dáte font a tady si to můžeme trošku zvětšit. Já to možná pro vás trochu zvětším, už se nám to zvětšuje, tohle asi ne, to až po uložení. Tak, je to trošku větší, doufám, že je to dobře vidět. Když tak dejte vědět dolů komentářů. Takže dáme import Pygame. Když ale dáte import Pygame, tak vám to s velkou pravděpodobností takhle potrne, protože to Pygame není nainstalované. To pouze na to najedete, neklikáte a dáte install package Pygame. Tady dole můžete sledovat progress. A musíte chvíli počkat, než vám tadyhle vyskočí, že všechno bylo successful a vidíte, že to bylo úspěšně nainstalované. Super. Takže v tuhletu chvíli můžeme tuhletu hlášku zavřít, jo, a je všechno OK. Pořád to bude šedivý, protože jsme ten Pygame ještě nepoužili. Takže
Když se učíte, prosím vás, s jakýmkoliv jazykem, jedno jestli je to Python, teď ten Python budeme aplikovat na Pygame, nebo to bylo, já nevím, HTML, CSS, JavaScript, to je úplně fuk, tak si jenom pamatujte, a říkám to úplně u každého kurzu, velkou část toho, co vlastně budeme dělat, tak je důležité, abyste viděli, kde to najít. Není důležité si to pamatovat. Ano, to je strašně důležité si uvědomit, že to, co si tady všechno budeme ukazovat, není důležité, abyste to měli v hlavě. To postupně do hlavy dostanete podle toho, jak to budete používat, ale není to vůbec podstatný. Okay? Podstatný je dokázat věci najít a vy je najdete vždycky v učebnici, takže žádný strach. Takže já si tady udělám komentář, buď pravý alta x, anebo CTRL a lomítko. Je to když jak tohleto lomítko, ano? Ne to druhé, ne to zpětné, tohleto. Takže CTRL a lomítko. A teď napíšeme si inicializace Pygame. To znamená, že vy to musíte jakoby inicializovat. Představte si to jako, že to musíte vyvolat. To znamená, vy napíšete Pygame a dáte init jako inicializace. No, takže to je super. takhle by to mělo fungovat. No ale tady ještě, když už to inicializujeme, tak nezapomeňte vždycky na konci, zase si dáme pravý alta x nebo CTRL a lomítko, jak chcete, tak si dáme ukončení hry nebo ukončení Pygame, jak chcete, a to bude pygame.quit. OK? Tak. Nebojte se toho, že vám to potrhává, když na to najedete, tak ono se to jenom zlobí, že nad tím máte many blank lines, to znamená, že to máte hodně prázdných řádků, jo? Takže kdybyste si to udělali, myslím, takhle, tak to bude v pohodě, jo? Možná ještě i tohle to veme, ale další prázdní řádky se mu nebudou líbit, ale to je úplně jedno, to je jeho problém. Takže tohle to bychom měli, super, a teď dalším krokem je, myslím si, že ještě něco zvládneme, ne? Co říkáte? Ještě ne, si nedáme odpočinek. Takže vytvoření obrazovky, já tomu říkám. Protože vy, ta hra se bude odehrávat na nějakém plátnu a vy tu plátnu musíte vytvořit. Pojďme si ukázat, jak se to vytváří. Já si tady nastavím width, to znamená šířka, a height si nastavím, no dobře, máme si třeba nejdřív 300. Tady jde vlastně o to, tohleto width a height si můžete pojmenovat, jak chcete, klidně si to pojmenujte jako v a h, jo? Jestli si prostě budete pamatovat, co tam je, já si to nechám jako width a height, OK? A tady si nastavíte rozměr toho okna, ten taky může být libovolný, je to komplet na vás. No a teďkon, těch pár věcí, co si teďkon prostě vás budeme ukazovat, ty si prostě musíme zapamatovat, OK? Takže já si tady dám proměnou screen. Občas vidíte, že někteří lidé tohleto screen, width, height a některé další proměny píšou velkými písmeny. Ne, není to zapotřebí, občas to někdo dělá. Jo, já jsem třeba zvyklý si to pojmenovávat jako screen, často to lidi pojmenovávají jinak, je třeba jako surface, jako nějaký povrch, jo, a tak dále. Já jsem zvyklý na screen. Takže já dám Pygame, napíšete display a teď napíšete set mode. Tak, a teď do toho set mode to bude chtít takzvaný tuple. Jestli vzpomínáte, co je tuple, tuple jsme říkali, že vždycky se píše takhle s těma závorek, probírali jsme to v Pythonu. A tuple vlastně znamená, že má uvnitř nějaké hodnoty. A my právě tady do toho tuple budeme psát width a height, to znamená těch 600 a 300. Akorát, že my těch 600 máme ve width a těch 300 máme ve v height. Takže tohleto je vlastně tuple. No a vy tohleto tuple, jestli vzpomínáte, podstatou tuple je to, že se předpokládá, že prostě tady máte dvě hodnoty a nebudete je žádným způsobem tady v rámci toho měnit. To znamená, že se takhle dáme a hodíme je takhle sem. OK? A vždycky nezapomeňte na ty závorky. Jo? Takže tohleto je vlastně první část, kterou jsme potřebovali udělat. To znamená vytvořit si ten screen. Dělá se to teda pygame.display set mode. To si prostě musíte buď zapamatovat, anebo jak jsem říkal, nemusíte, stačí jenom vědět, kde to najdete. No a teď, když to spustíte, tak vidíte, že ta obrazovka se tam na chvíli objevila. No, vidíte, že tam takhle proskočí, nevyhazuje to žádnou chybu, takže úplně super, ale my v tom následujícím videu budeme muset pořešit, co s tím? Jako, co s tím budeme vlastně dělat, když budeme potřebovat tu obrazovku, aby tam zůstala, že jo? To je jako docela důležitá věc. Tak jo, takže já se na vás budu těšit u následujícího videa, kde tenhle ten problém vyřešíme.